Takovému předjíždění nákladních vozidel bude na velké části dálnice D1 brzy konec. Nově platí zákaz předjíždění pro kamiony na dvou úsecích D1 na Vysočině. Předjíždění nákladních vozidel je v těchto místech možné pouze tam, kde jsou tři pruhy. Jde o úseky ve stoupání s jízdním pruhem pro pomalá vozidla. V místech, kde platí zákaz předjíždění kamionů, buďte zvláště obezřetní při zařazování se mezi pomaleji jedoucí nákladní vozidla. Dejte s dostatečným předstihem znamení o změně směru jízdy a snažte se provést manévr plynule. Pokud jedete v levém pruhu, udržujte bezpečný odstup 2 vteřin, abyste měli prostor reagovat na zpomalení vozidla jedoucího před vámi. Může se začít náhle řadit mezi kamiony, například když se chystá sjíždět z dálnice. Zpět ke třem pruhům. Jak to tedy funguje? V tomto úseku mohou řidiči nákladních automobilů užít k jízdě pouze 2 pruhy. Prostřední a pravý přidaný pro pomalá vozidla. Levý pruh zůstává vyhrazen pro ostatní vozidla. Velmi obezřetní však musíte být před koncem 3. pruhu pro pomalá vozidla a kamiony. Nákladní auta se budou řadit ze 2 pruhů do 1 a může docházet k rizikovým situacím. Vytvořte si proto bezpečný prostor. Plně se věnujte řízení a předvídejte manévr nákladních aut na konci dálničního stoupání. Po předjetí kamionu se bezpečně zařaďte zpět, abyste ho neohrozili ani neomezili. Vždy uvolněte levý pruh, pokud nepředjíždíte.